Politická kampaň může být tvrdá, ale i v politice musí být hranice. V roce 2024 SPD zveřejnila plakát, na kterém byli dva romští chlapci, jak kouří cigaretu. Text u plakátu naznačoval, že chlapci nechodí do školy a že jejich rodičům je to úplně jedno. To ale není fér, protože takovýhle AI vygenerovaný plakát může z romských dětí udělat symbol problému a z celé romské komunity udělá terč. O škole, o dávkách nebo o rodičovské odpovědnosti by se samozřejmě mluvit mělo, ale nesmí se to dělat tak, že se romské děti budou používat jako strašák do volební kampaně. Tohle přece do politiky nepatří. A proto jsme v Romé společně s Cyrilem Kokim a dalšími podali trestní oznámení. Kdyby se tím nezabývala, nebo kdyby vlastně lidé nepodali trestní oznámení, tak by si vlastně všichni mysleli, nejenom politici, ale i ta společnost by si myslela, že je to správně. Soud teď rozhodl, že SPD těmito plakáty podněcovala nenávist a uložil jí pokutu 3 miliony korun. Pokud politika překročí hranice, má smysl se ozvat. A přesně to Romea.cz dělá. Sleduje, ověřuje a upozorňuje na věci, které se týkají Romů a veřejného života v České republice.